Ahojhoj, dámy a pánové, vítám vás u prvního dílu na naší sérii, kterou teď rozjíždím na hru Death and Taxes. Jednoduše, jste zabiják, jste Grim Reaper. A vaším úkolem je zabíjet lidi. Ale tak nějak vás šoupli do korporátní společnosti, takže to nebudete dělat jen tak jako zabiják, ale prostě jenom budete zaškrtávat profily a někdo umře a někdo ne. Ale každopádně, dámy a pánové, tohle bude zábava. No, můžeme se do toho pustit, dáme rovnou novou hru. Ano, začneme novou hru, všechen progres bude ztracen, stejně jako New Game Plus. Hru už jsem dohrál, je tady několik endingů a trošičku vás to pravděpodobně to bude připomínat trošičku svým způsobem Papers, Please. Je to podobný styl. Tady máme Fate'a, Osuda, který tady tvoří našeho Grim Reapera u sebe doma nebo někde jinde, tady samozřejmě slavný Beatles, odkaz, market, jo, jdem si koupit. A citrony, protože život, kdy vám prostě musí nadělit citrony. Podíváme se, jak bude vypadat náš Grim Reaper. Jo, budeme průhlední a budeme mít... OK, to je cool. Ano, to jsme my. A začneme náš posmrtný život v byrokracii. Finally, the new spawn has awoken. Děkuju. What a... momentous day. Wow. I am honored to welcome you into our world. Spawn... hang on. Spawn number 71. To jsme my. I číslo 71. I am the keeper of world order. Oh, zajímavý. Tak jo. Ale mě nezajímá, jestli jsem číslo 71. Můžu být Fate? Another ironic one. Great. No, you may call yourself the Grim Reaper, as that is what you are. Mm-hmm. Okay, děkuju, teda. Welcome to your new job as an overseer of Cosmopolis City Subdivision 4, the Sun County Wine Region. Oh, super, děkuju. I know what you are thinking, and yes, your assignment is choosing humans who have to die. Pretty standard stuff. Takže budeme prostě určovat, kdo umře a kdo ne. To je to, co jsem říkal na začátku. As it is your first day, try to get to know the system and do not destroy the world. Yes? Gallows humor, you see? Right. Yes. Clear? Okay, co říkáš, šéfe? I appreciate solid work ethics and a dedication to the craft. Nejsem si jistý, ke kterému konci dojdeme, ale každopádně osud celého světa leží v našich rukou, to víme. We keep humans from falling off. We establish the equilibrium and keep the chaos in check. For that reason, your actions will have consequences. Okay. If you want to work here, you will have to change the attitude. Follow me. I will show you your workplace. Já už se nechtěl ho poslouchat znova. One more thing. This will be your 7-day evaluation period. When the week is done, you will be assessed. Jasný, takže máme teďka 7 dní zkušebku a když jakmile skončí ten týden, tak prostě budeme ohodnoceni. One week to show us what you are made of, Reaper. Okay. To je prostě to. Takže
Tady máme na začátku denní instrukce, podobně jako v Papers, Please. Máme tady pozvánku do Cerberus Den, což je tady místní prostě krčma nebo hospoda. A takže, ahoj Grime, tady leží několik prostě složek lidí, kteří jsou v životohrožující situaci ve tvojí oblasti. Tak dovoluji ti se zabydlet, takže to nebude žádný těžký, jenom prostě člověk musí umřít. Máme tady z toho pohřebníka, tady Lelanda Poliakova, který... tady prostě Zolu Orjeomiatu, což je prostě tady evidentně pediatrička. Takže máme tady taky náš kouzelný fix, kterým označíme, že bude žít. A ona prostě bude žít. Nebudeme se ptát znova, je to naše finální rozhodnutí. A tady umře. Jeden z nich musí umřít. Máme tady mobil, můžeme se podívat na něco, žádné zprávy tu nejsou. Máme v kufříku věci, nemáme v kufříku věci, takže jo, můžeme to odeslat a můžeme si dneska odpočinout po náročném, nikdy jsme jednoho člověka nechali umřít. Tak, Cerberus Den je tady, ale tam nemůžeme po každé. Je tady Mortimer. What ho, customer! Welcome to Quartermaster Mortimer's Plunder Emporium! As you may guess, I am Mortimer. Ahoj, Mortimer. The Mortimer. The one you may have heard of. Jasný. The famous, nay, infamous Quartermaster. On má prostě věci na prodej, jakmile vyděláme nějaký peníze, můžeme si je koupit. I, tis me, terror of the waves. Jasný. I might have grown most humble with age, but tales of my thunderous exploits will live forever. Můžu tady koupit věci? Aj, your visiting browse at your will. Nemáme ale nic, takže jdeme zpátky do výtahu. Vždycky po konci směny jdeme tady za Fatem, za naším osudovým týpkem. Oh, the new Deathspawn. Welcome. How was your first day? Asi v pohodě byl ten první den. Good, good. I understand it may take time to get acclimated. Everyone goes through that phase. Okay. Remember, lives. Ano, životy jsou na to. Exactly one person perished today, as tasked. Did you figure out the best choice? Asi jsem si vybral prostě jenom jednu z těch dvou. Indeed, I am glad you are paying attention. In the future, I may require you to make more difficult choices. Jasný, prostě těžký výběr, chápu. Such is the unfortunate, indisputable, incontrovertible, ironclad law of cosmos. Questions? Ne, asi nemám žádné otázky, prostě keep vím, jak to funguje. Keep your eye on the letter for future guidelines. And a new day awaits. Dem, nenechám ho tady prostě žvanit furt. Již je to hodně o tom žvanění, ale jeho prostě nenechám žvanit pořád. Tak jdem do naší kanceláře. Dobré ráno, Grime. Doufám, že ubytování je adekvátní. Hele, nová věc. Ty rozhodnutí naše bylo ovlivněno tady ve zprávách, to vidíme. Těla se začínají plnit, když umřel jediný hrobník. Nebyla to moje vina, jasný. Můžeme to i schovat, nemusíme to nutně číst, každopádně tady to potřebujeme. Jeden člověk z engineering nebo industrial background has to die. Jediný inženýr je tady Mark, který se stal se youtuberem mimochodem, většinou to, co vydá právě o engineeringu, a docela se mu daří, směřuje stát se filmovým režisérem, no ale ty musíš umřít. Student tady Michael je influencer evidentně.
nemá žiadnu drahú polovičku, což je škoda. A tady je architektka, chtěla, má ráda nějakou zlození na to, na kopce, fotografování, moderní tanec a dělání soch. Tohle zatím v pohodě, potvrdíme zatím to, že umře inženýr. Pořád nemáme peníze, takže za Mortimerem není důvod, abychom chodili. Zajdem teda za Fatem. Grim, how was the second day on the job? Asi mech. You do not seem to be enjoying yourself. No matter. Jako já zabíjet lidi nemusí být nutně prostě pozitivní, že? So, did you follow the rules properly? Ano. Great. Yes. Everything looks to be in order. Ano. Continue the good work and do not let tough choices get you down. Jasný, takže nemáme se s těma těžkýma výběrama a to. Dostanu prázdniny? Nope. Škoda. Rest well. Oh, kočička. Kočička bude mít taky ještě drobnou roli. Já nevím, kolik toho stihneme během tohle z toho prvního dílu. Já bych chtěl klidně zkusit třeba celý jeden ten průchod, ale nevím, jak se to podaří. Open me. Dobré ráno, Grime. Tady nový den začíná a věřím, že už prostě víš, jak se to... je to jednoduché, dva lidi musí umřít. Samozřejmě máme čím dál tím víc lidí a je na našem rozhodnutí, kdo umře. Máme nějaké nové. Influencer dostává Transglobal Incorporated Promising Architect Vince Grant Prattle. Takže jsme se rozhodli asi správně. Takže, dva lidi musí umřít. Je tu nějaký politik, Leo. Takže on přijímá úplatky. Takže Leo umře. Úplatnej mnich, tady Frederik. Jasný. Takže tady nic zajímavého. Kolumbia, on se jmenuje Kolumba, já jsem si myslel, že Kolumbia. Veterán z války, aktuálně pilot, je šťastně ženatý a má 5 dětí, jako hobby sleduje ty budovy. Spelunker? To jakože jezdí do těch, do dolů. Konstantinla, takže ano, jezdí do dolu, někdy to může být nebezpečné, ale Konstantin vždycky najde způsob, jak se připravit. Doufá, že inspiruje více lidí. Kešír. OK, má 5 koček, je těžký. Těžký se zbavit toho. Jakože, když umře mnich, nic se asi nestane. Takže tady tihle všichni jsou v pohodě, dva lidi musí umřít, takže to jsem asi vybral nejlíp jak jsem mohl. Tady nic zajímavého už dalšího není. Pořád nemáme peníze, předpokládám, zajdu k Mortimerovi se o tom přesvědčit, nemáme. Nemáme, takže až po těch 7 dnech budeme mít peníze. A jinak do toho serveru zden, do té hospody můžeme jít až o víkendu. Tak, teďka jdeme za Fatem znovu. Grim, my latest spawn. 3 days you have been with us. How do you feel? V pohodě víceméně. One has to focus on their tasks and avoid needless emotionality. It helps. Now, let me take a look at... Right, everything looks to be in order. You have followed... Oh, thank you for reminding me. Your Lady Poddington. Okay, Grim, about your payment, which I may have forgotten about earlier. Mám dostat zaplaceno? Yes, an unfortunate oversight. Oh, it's all come dost. You will be getting back pay for the missing days. Super, zaplatí mi, super. Contract stipulates that every death gets a fair salary based on their performance accuracy. Marking profiles correctly is the most important task. Jasný, takže dostaneme peníze prostě na základě toho, že budeme mít správně označený ty. Errors in secondary tasks will reduce the total. There really is not much else to say.
You may leave. Takže prostě dostaneme peníze. 900! Můžem zajít za Mortimerem si něco koupit za 900. Za 900 dostaneme tady... Face of the Great Old One, to je, jo, jasný, takže to je oblečení. Tohle to se nám může hodit, když se třeba nebudeme moc rozhodnout. Tak, že nám prostě rozhodne to za nás. Jakým způsobem to opadne, počkat, what is this? Mortimer. OK, tak asi nic, tak jdem spát. A jdem pracovat, nice. Super, cha-ching. Jsou naše peňážky. 1, 2. Tak, nová zpráva, takže pilot je zachránil, místní politik mrtvý, trefilo ho auto policie, nedokáže určit, jestli to bylo náhodné. Spelunker escapes drowning after a sudden flooding. Take a look at these amazing photos from newly explored cave. Attack of the deadly pastry. Coffee shop patron goes into anaphylactic shock after interesting cat hair cake. Fighting game developers. Takže o tom Grand Reaper 5, OK, Grand Theft Auto. Tak jo, o tom, že umřel mnich, nikdo neví. 3 lidi musí umřít. Takže máme tady nějakých 5 lidiček zase. Polter No Man opravuje kola, vlastní prodej dokonce vlastní prodejnu, experimentální brzdové modifikace a nová světla jsou poltrovou specialitou. Non-commissioner officer. You should mark this profile to live. OK, dobře. Fate nám tady říká, že ho máme mám nechat přežít. Constructor, overseer, aspiring architect, late research mock economic architecture. OK. They decide to use their heart and fortune to helping the community. They jsou všichni v pohodě. Raiko, Grand Reaper 4, 8 times making them world's best at side fighting game. OK, after retiring due to the age, they have pivoted towards tournament commentary and coaching new players. Ty nemusíš nutně přežít. 3 lidi musí umřít. Nesmí přežít, jo? Takže máme jednoho, ten teda evidentně musí přežít. Fajn, brzdy asi nepřežijou. A já bych dal, že má přežít tady Natsume Okazaki. 3 lidi. Jo, tak to jsou všechno peníze, počkat, kde mám ten svůj gadget na... to, abych věděl, jestli... No, to schovám. Jo, tady, OK. To je žít. Zemřít, OK, kdybychom se nemohli rozhodnout, mohl jsem to použít. Tak, jedeme nahoru. Zase za panem Fatem. Že se nejmenuje Fate. You even adhered to my little test note. I am beginning to sense a tinge of pride growing within me. I did not expect you. If you keep this... Dobře, takže anyway, prostě vedu dobře. Fate je prostě zaneprázdněný, já jdu spát. No, spíš ukončit den, protože Grim nikdy nespí. Tak, máme další penízky. Tam je bokem. Takže officer to recent date mentally stream guide with modern standards, hipster panic, strand bike shop shuts down after owner's death. Archaeology still science fiction, a dream about the future, but we may be closer.
Visionary Atom read 10 best science fiction novels from the early market experts warn against investing in Bitcoin. Jasný, takže shitcoin je tady pořád Bitcoin. Tak jo, dva lidi musí umřít a mám nechat přežít lidi, kteří mají science background, což znamená, že by měli přežít astronom, tady pan Omura, takže nuclear physicist, to jsou dva, kosmologist, to jsou tři. Dva lidi musí umřít, takže buď to umře tady vězeň, AG si přeje být diplomat, ale to se mu asi moc nepodaří. A Jaya je matka, první dítě je, really, je velmi mladé tyto dny, žije se svou zdálnější rodinou, má ráda pletení a vytváření nových věcí, investor. Firuzech je, netuším, co to je, nemá žádné, jo, dobře, nebude žít, jo, zemře, hurá, Firuzech zemře, takže to jsou dva lidi, kdo mají umřít a ty bude žít full time matko, full time matka bude žít. Tak, co je za den? Ještě není sobota, že je čtvrtý den, takže to by měl být čtvrtek asi. Adam, tak? Good. I see the correct amount of všechno je v pohodě. Five days you have been. Pátý dokonce. How does it feel to make the difficult choices? Okay. Já si myslím, je to práce jako každá jiná. I can almost imagine what a normal, basic, dreadful, everyday job would feel like. Vážně? But think of the humans. Do you think our office is the appropriate way to deal with them? Není tady žádná jiná cesta? Perhaps I... no, never mind. I have not found a way around the tradition. And I have been here... a long time. Všimli jste si, že on mluví, aniž by otevřel pusu? This control over all the lives, unbeknownst to the humans. Do you not consider it unethical to make the choices you make? Nemůžu se tolik moc o tom strachovat, pokud se to má udělat. The office is perennial and venerated. Eons we have spent designing the appropriate methods and strategies. Oh, I do apologize for taking up so much of your time. Before you go, are there any questions you would like to ask? Proč jsme neviděli žádné underage profily? The children. They are a special case for a different set of departments to deal with. Jo, tady jsou, že, takže na to speciální lidi, takže tady je nekonečné množství speciálních těch částí a všude pracujou rýpři. Myriad. Wow. Exactly. Anything else? Jo, zvířata mají taky svůj department. Have to be processed after the even plant. Dokonce i rostliny. Yes, there is a department for plants. Je dokonce jako oblast. Anything else? Co třeba neživé věci? Technically, kind of, I guess. I'm anything okay. Else? Oh, not at all. Takže ti lidi nemůžou nic ovlivnit? Yep, nic. Not a thing. Takže nějaká svobodná vůle? Will, sure. Ano, nějakou mají, ale evidentně ne prostě pořádnou. Anything else? Ještě proč profily píšou day? Astute observation. Our office does not operate on. Jo, neřešíme prostě biologické background nebo genetiku. Takže žádné gender informace. Všichni jsou prostě lidi. After all. The bottom line. Anything else? Okay, to je asi všechno. Je zajímavý tady tohle to vidět, že vlastně tady se neřeší, jestli jaký mají pohlaví nebo co jsou zač, ale prostě jde jenom o to, že jde o
Deo to je prostě sejmout, no. A tak zase z peňažky si dáme na stranu. Další nové zprávy. Nuclear Physicist Research Nuclear Drive Technology from Outer Space Exploring. Man claims to have saved Earth from aliens. Super, takže nějak někdo zachránil před... On tam měl, že viděl UFO. Cosmologist published an article about the whole situation being simulation scientific community. OK, takže je to celý simulace a OK. Takže 6 lidí musí umřít, 2 60letí a starší a všichni, kteří mají, kteří jsou nějak spojení s ekonomikou. V tom případě ty musíš umřít, protože jsi kapitalista, ty protože jsi bankovní úředník, 63 to už jsem splnil. Tady je boxer. Shopkeeper, tak asi tak je to spojený s ekonomikou, že jo? Čekáte, já si dám bokem ty, který už jsem označil. Seš... Ano, já vím, tam jsem na to klikl. Bankéř taky musí umřít. Takže to jsou 4 a ještě 2 lidi musí umřít. Takže Kiana je zlodějka. Tak ta taky umře. Student. Jo, že si myslí, že to je simulace. Tady je. Má PTSD, byl voják. Tady Jean-Baptiste. Ale jinak investuje a sakra, tak musí umřít. Takže. Jenom tihle ti dva budou žít. Ano. Kdybych neměl investiční firmu, možná bych zvážil to, jestli ho nechám žít nebo umře. Můžeme jít konečně sem. Je tady Gus, je tady naše... Hello there. I'm Sari, and I welcome you to Cerberus's Den, the finest drinking establishment this side of the void. Sure as heck haven't seen you before. You must be brand new. Ano, jsme úplně noví. Just dapper like the River Acheron. The outfit screams vintage. So, how are you liking existence thus far? Jo, jakože je to hodně papírování. Oh, don't I know it. Administrative bureaucracy just can't be escaped. They'll always find you. Jo, byrokracie si nás prostě najde, no. That's why you figure out the small cracks in the system you can manipulate. Okay, newbie, before we continue, I got this little... All you gotta do is answer a series of questions... Dobře, takže mi budu odpovídat sérii těch otázek a ona mi udělá personální drink, okay. Right, the gist. I'll describe some sort of an odd situation and you answer how you'd react. I usually do 4 questions and... Nothing else do it. Okay. Here we go. Prepare for quest. Otázka číslo 1. Po roce prací ve stáji, no. This, however, has given you a chance to reinvent yourself. What will you? Co se stane? Okay. Stanu se pracování je hloupý, samozřejmě. Time for question number 2. After being tasked with creating a computer game about dating monstrous eldritch gods, you've come up with several characters. Which of the possible god beings is clearly the hottest and most dateable of the lot? Okay, netuším. Azad Hot, the blind idiot god. Wormheart, bit transculant. Blond mě nezajímá, takže up je pryč. Wormheart, Ugo Salata, Wolfram, Half Tank. To zní dobře, Wolfram. Next up, question 3. Almost there. You behold 2 doors. Dvě dveře, jedny obyčejné a staré. Drahé jsou udělané ze zlata. Staré vypadají, že... It's up to your brave soul to make the first choice. Which door will you enter? Kterýma dveřma půjdu? Ale já půjdu těma starýma. All right, final stretch. As I said,
Four is all anyone. You get to cook for a group of friends, but our last. Musím vařit, no jasný. Without which your meal will hardly be a masterpiece. From what little you can scrounge together, which will make the best topping for a pizza? Co dát na pizzu? Spousta lidí bude naštvaná, pokud tam dám tady ananas. Pokud tam dám cibuli, tak to bude taky hodně zajímavý. Zase je tady ananas. Ananas. Pepperoni. Yielding. Dám tam cibuli. Loud, critical, many grievances. Not difficult to figure out what mixture this has to be. First up, 4 centiliters of salmiac licorice and 2 centiliters of a botanical spirit of your choice. Anything that's not gin, basically. Then 2 deciliters of hot chocolate and topped with whipped cream. To je hodně zajímavý. Seš si jistá? Quiz tells no lie. Okay, this one's called sauerkraut. First one's on the house. No, dobře. Okay, je to hodně zajímavý. Death-changing experience, super. Jako je to... reasonably yummy. An understatement of the century. Now what else can I get you? Kdo ještě pracuje v office? Able to count and name all the folks. Likely haven't fully. You've got you. Cadaver resources. Middle management. Many of the. Tady je tolik těch pracovníků, že to je asi jedno. Thanks. Mortimer found the original oinker on an excursion to the shrouded zones. Ale zajímavé. Dám si drink. Dáme si Heath Death of the Universe Iced Coffee. To keep you energized until the last ever star in the universe blinks out of existence. Já půjdu. Little Reaper. Půjdu, promluvíme si s Gusem. Gus. Amogus. On je duch. Huh? What? What do you want? A fresh-faced lemon head. Exactly what I wanted to see today. Ty jsi mě chtěl vidět, to je super. Now, Gus, play no- well, seems I'm stuck with you now. You want to ask questions or something? Jo, zeptám se. I'm the janitor. I clean up the damn mess you make. Ty jsi vážně janitor, uklízeč, jo? Liquor, spirits, booze, firewater, rock gut. You're after something. Ever looked in the mirror or thought about the clientele of this place? Nikdo tady kromě nás není. None of you have a stomach. Anything you consume falls through cage straight to the floor. Já jsem si myslel, proč je to tak lepivé. A gift to the world from all you pompous reapers. Or could be at least a little more considerate. Já tě oceňu. Thanks. To jsi si nečekal. Jak to tady uklízíš, prostě tady lítá o věci prostě vznikne, pronikne do nich, ovládne je a tak. Jako je to divný, ale docela cool. Extremely. Outright buffoons, if you ask me. A hlavně Fate. Like Mr. Cheapskate, always complaining about this or that and ordering folks. If I knew things were this slapdash, I never would have died. You could snap a bone like that. Unaccept, you know, you're all right. I'll make Díky, sure jsem v pohodě. Já si s ním tady jako tak trochu povídám a vám nic neříkám. Co mi řekneš o tady barmance? Ona je v pohodě, OK. Shucks. You're the only one. Čím jsi byl předtím? Nebyl jsi náhodou... Jo, prostě, jo, prostě jsem se jenom zajímal o tvojí minulost. Jo, jako vypadáš jako člověk. Ty jsi duch ducha, aha, OK. OK. Neděláte to nesmrtelným?
It's a bit more complicated than that, but honestly, I ain't got the patience to teach a ghost history, so... Eh, something else. Yeah, I gotta get back to work anyway. No tak se vrať zpátky do práce, ale každopádně to bylo zajímavý. Můžeme asi jít. Reaper 667 je zaměstnanec měsíce. Kropatrol, není tady Grim Day místo Green Day, Meet Your Fate. OK. Asi můžeme zajít za Morťákem, máme 800, máš něco zajímavého. Můžeme si vzít Reflektor, můžeme si vzít Kaktus. A můžeme si vzít... to nechci. Kaktus stojí 800, to stojí 600. Vezmeme si to. Prostě zrcadlo jsme dostali. A myslím, že teďka už můžeme sem. Knock, knock. Jo, kdo tam je? Exactly the question, ain't it? Co seš? We are the exalted Chimera. We are Angst Ex Milio. We are Elan Vital. We are death. Jo, my jsme taky smrt. How does it feel? V pohodě? Not a cloud in the sky. Be seeing you, Reaver. Tady každopádně si teďka můžeme upravit, jak vypadáme a tak no, takže zajdem za Fatem, když už jsme byli v hospodě. Ah, Grim. It looks to be a... Yet you seem to have performed adequately. How do you feel after postaven pro Dark Times? Excellent. With this at, let us hope these days do not continue. Any idea what happened? Corruption, bad management. An insightful streak. Off you go now, Grim. Můžu jít? Děkuju. To jsem rád. Dostali jsme 300 a můžeme jít spát. A poslední den pracovat, protože jsem se rozhodl, že to dneska tady ukončíme. Dva lidi musí umřít, všichni, kteří vypadají, že jim můžou pomoct v problémech, tak ty mám nechat žít. Market crash, finančník umřel po market crash, asi sebevražda, brankéři byli pod vody, jasný, takže prostě všichni se to, promising young boxer wins the first tournament, I find inspiration in the simulation world theory, všichni řeší tu teorii simulace. Takže, kdo může pomoct v problémech? Ty jsi zloděj, tak ty určitě nepomůžeš. Police konzultant by asi mohl žít. Ty jsi forklift operator. Europa Steel Recruiter, tak ty budeš žít. Kolik jich mám umřít? Dva? Už mám jednoho mrtvýho. Groundskeeper, number of people and through they seen they heard this thing, simulation world hypothesis, that I furt. Sigmund, best local craft beer, tak jo, tak nevím, kdo z nich, jo, ty žiješ, takže tebe si můžu posunout. Forklift operator. Ty žiješ, ještě jeden člověk musí umřít. Buď ty, nebo ty. Tady umřeš a ty budeš žít. Tak jo. Ano. Splněno. Tak, asi můžem znova do serveru z Denu. Tady je novinka. Jasný, to je Grim Plant nebo co si. Hey now, Sonny, we don't belong to nobody. Yay, jeseš z Plant Departmentu. Who told you about the Plant Department? Jo, jseš prostě kytka, tak jsem myslel. Forget what you heard, Sonny. No such thing anywhere. Nevím, ale můžeš mi to říct. Ain't nothing to tell. Nic takového. Who dares to hope in this day and age?
Opravdu? Deny everything. Ale nebuď prosím zabiják zábavy. Ale prosím tě, řekni mi to. Ale můžeš mi věřit. Dokážu udržet tajemství? Sonny, it's just a regular department. Not even that big, but it's very busy. Takže existuje a je to fakt zabiják kytek. To je prostě všechno? Yeah. What did you think was happening? It's just plants. There are a lot of plants. A lot. More than humans. Plants everywhere. Proč to neřekl už na začátku? We're real tired of folks asking about the plant department. Jo, takže tě to unavuje, jo? Why we visit the den on Sundays. Lowers the chance of bothersome busybodies with annoying questions. Who Aha. even gave you the idea the department is anything interesting? Fate? The boss? Sonny, we'd wager fate's just messing with you. Okay, takže si s náma jenom hraje, jo. Jaký je tvoje jméno? I'm Herbert. Ani se nedivím. You know, sort of like a herb, Ert. A herb. Jejo. Good for you to have a brain. Not as lucky when it comes to the green one holding me up. My friend Tim's a bit slow on the uptake. Say hello, Tim. Hello, Tim. Okay, kde je Tim? My partner. All root, stem, and leaf. Sometimes they bloom and have the most... Then the bees from the bee department find us very attractive. Zajímavý. Anything else? Tady je včelí oblast. Of course, makes perfect... Don't ask about anything else. Je tady něco nezvyklého na plant departmentu? See, you got a keen mind, so we'll let. But you didn't hear this from us. Got a promise. Jasný. Já to slibuji. At some point you break your word, beware. Our rhizome reaches far and wide. Right, and these roots can rip the skull off a skeleton in an instant. Snap. Vážně? Absolutely. Splinny. So, we're secretly seeding a cabal of plant worshippers who will summon the antediluvian monster god Bias for us. Vážně? No. Or are we? Not in this lifetime, Sonny. Jakože prostě mluvící kytka byla vážně zajímavá. To jsem tu ještě nezažil a to už jsem tu zažil dost věcí, takže jedem za Fatem. Co pak nám řekne? Grim. It is the end of the week. Prostě jsem se rozhodl, že jsem splnil pravidla. Yes. Your answer has been recorded for the... I see the required profile. Excellent. This bodes well for the evaluation. I guess it is time to get started. Jenom jsem se chtěl zeptat na dnešek. What about today? Včera to bylo fakt hnusný, co se stalo. Today? Oh, everything seems to be getting better as we speak. Jo, vážně. Do not worry about vážně se to zlepšuje? Fixing the world is a slow process. So, keep at it. As long as you follow the rules, it will all get better. Jo, tak se to zlepší, když budeme dodržovat, jo? No, jo. Your conduct over the 7 days has been most excellent. I am so much so that the office has deemed you fit for a... Děkuju, že mi chcete přidat. A já to tady prostě jenom nechám. Do not let this cloud your judgment. You still have much to learn and many rules to follow. I like ice cream. What? I swear, there must have been something off in the Grim Brew. As such, your 7-day evaluation, that is all. Until tomorrow, Grim. Fajn. Řekl jsem mu, že mám rád zmrzlinu. A máme místo 304. Dámy a pánové, dneska to ukončíme, protože máme splněno prvních 7 dní
A další práci si odvedeme asi až příště. Doufám, že jste si dnešní video z Death and Taxes užili a budu se na vás těšit tady zase u zabíjení lidí zase příště. Zatím se mějte a ahoj.